Nejvzácnější přístroj. Tak pokud bychom to brali co do techniky, jako technického provedení a tak dále, tak to budou přístroje, které jsou na kliku, čili které vidíme teďka po mé pravé ruce, tak to jsou asi takové nejzásadnější přístroje, které bychom třeba i dobře zpeněžili. Jo? Ale tak to jsou tedy přístroje, které mají i nějakou hodnotu citovou, to znamená, že jsou třeba po někom zděděné, nebo jsou z nějakého význačného kina. Třeba když jste vstupovali dole, tak je tam 16 mm projektor na noze, velký litinový, který je třeba z kina Vojtěcha Jasného, čili potom jsou to ty citové věci, jo? Jako třeba tady ta promítačka, o které mluvím.